OK, takže čestný klidně, zdravím vás, Pipčakil, a vítejte u mého dalšího let's play z hry Shoot Man a Storm. Elite, spíš Elite, je to místní mod, hrací mod Elite, já teda točím druhý díl teď, a jedna věc, kterou bych vám doporučil, tu řeknu potom, ježiš, já si napletu, já jsem to vůbec nepřipravil, no, nic, takže, první věc vám říct, určitě vám asi udělá radost, že já natáčím opět, a protože 19. července, takže začínám točit opět znova, protože teď jsem byl 2 týdny pryč, nebo 3, ještě jsem byl na kempu. Tak, a tedy, co? Začínáme opět točit tedy a jedna věc, co bych vám doporučil. Vidíte tady šipečkou najíždím na The Shootmania Universal Demo is out, takže univerzální demo téhle hry. Si stáhněte určitě, protože budete využívat prostě všechno. Všechny verze, bude to jako koupená verze. Takže si doporučuji vám si stáhnout, protože koupenou verzi zadarmo, jako, to je fakt jako super. Takže, pozice se podívám, 1445 v Evropě, to je celkem dobrý, z jeho českého kraje druhý, byl jsem první, někdo mě předehnal, do háje, no nevadí nic, tak podívám se na mečmenky, mám nějakou šut, no, jo, jsou tam dobrý hráči, tak to vyzkoušíme, ale průměr je 3 a já jsem, jo, 7, budu 8 asi za chvíli, tak, doufám, že tady nebudeme čekat, já mám jich tak jenom 3 minuty, pokud nás to nebudeme do zápasu, tak vážně. Víte, že minulém díle fakt to už bylo low, že jsme nemohli vůbec jít do zápasu. Takže doufám, že se mi dneska změní. Tak nic, tak první zápas. Máme tu Čecha. Čech je tu. Takže určitě zdravím, Carlos 4, zdravím. Carlos 4, pojď dát ready. Nic, jak to nám ukážeš, tak nic. Ještě dám poslední mač. Viděli jste to, jak se mu minul. OK, pojď, vyver nás do zápasu teď. Tak nic, nevybral nás to do zápasu. Tak, podcházíme a jdeme na nějaký server. OK, tady já nevím nic. A tady já nevím nic. Tím si radši zahraju tady s ním. Tak. Jinak, mohl bych začít jakoby hrát down.
Minecraftu. To se taky, ale určitě bych ho chtěl opět zkusit. Takže se těšte tak, že někde vyjde díl Minecraftu. Ano, už se začíná. Už začíná zápas. Tak jdeme. Startujeme zápas. Je to trojnásobný jump, takže. Eš! Já jsem to fakt nevěděl. Aj. Já mám. Myslím, že mám obyčejnou zbraň. A já mám. Ještě nechci umřít. Jo! Super, vedem jsem tě. Jo! Oh my god, vedem jsem tě na trce vinu. Tak to už je jako lak, jak něco. Jako myslím, lak jako štěstí, ne, lak jako ve hře. Tak to bych asi. Hezky. Hezky to dál, hezky to dál. Zkusíme dát si nějaké pět. Bo a to. Tak pojď, dáme na tak znova. Už. A dívejte, teď se pokusím. Aj, o 20. Jak jsem ho mohl minout, bo to jsem taková lama. Já jak jsem teď četvaný dlouho nehrál. To vůbec nejde. A jump. A jump. A jump. Jump. Woo. Jump. To je 4-1 vede. To jsem dal jenom jediný útok. Proč mě vždycky smíla? No tak teď musíme dát to kapru jinou cestou. Tak. Já půjdu takhle. 42% šance na útok. To je celkem dobrá.
Koho by si chtěl, kamaráde? Ježiš. Jo! Obama Gangnam Style. Tak my jsme to mohli dát. Konečně jsme to dali. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Tak to si smysl, kamo. Vyrovnali jsme to. Bum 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 bum. Tu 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 tu. Přivítá vás Myšák Mickey Mouse. Shit. Myšák Mickey Mouse. Ty vado, teď se rozjíždíme. A celkem dost se rozjíždíme, lidi. Lidi, dost se rozjíždíme. To vidíte. Makarena. Ty vado. What the fuck? Otočili jsme skóre z 1-0, z 1-4 na 6-4. Lol. Tedy, jestli tohle někdo čekal, takovýhle obrat, tak je to pak drsný. Prohrávali jsme 4-1 a teď vedeme 6-5. To je fakt jako dost velký. A on si myslí, že půjdeme tam. A my půjdeme sem. Shit, slomím. What the fuck? O 20 centiáky. Ne, odkud mě trefil. No tak vyrovnal, ale nevadí. Ale takovýhle obrat teda jsem fakt nečekal. Lidi, tohle si zaslouží like. Like a boss. Doufám, že to vyhrajeme teď. Ty vado, hezky on. Ale už vede, ale už vede. Super, ale já si to potřebuji vyrovnat. Super. Nahoru jako takovýhle obrat nikdo asi nečeká. Zaříte, pošli. Takže to je vždycky odráží blodní. No. Konečně. Tak neví. Makarena. What the f- Jo! Mám úplně stejný skóre. What the fuck, say? What the fuck, say? What? Ještě jeden bod nám chybí k vítězství. Jeden jediný bod.
What does the fox say? Shit! On nás to vyčeval, on si to načasoval s Matekerem. Tak já to teď vybombím tím. Ale by on mě nes. Jak mě mohl sundat. Teď to byla hrozná vzdálenost. Ale teď rozhodující bod. Dát nebo nedát. Ale jde k němu. Super. Ten hráč jde k němu. What does the fox say? Jo! Pět! Konečně. A doufám, že jsem mnou nezvěděl. Nějaká šustrlámka. Tak nic. Tak tenhle zmetek to nedá, jestli jsem... Takže jsme prohráli tento zápas a podíváme se na tuto. O, ty vado. Tři živáky se má. O, dobře. Dobře! Aj, aj! Aj! To je blbec. On mi neví kam zase lamk. A dorazí u věže. Nice! Super 4SH57. Nice! Very nice. Takže nic není ztraceno. Nic není ztraceno. A my to musíme dát. Tak nic. No ty vado. Tak to promění a my to teď neproměníme. My to teď neproměníme. No, řekl ten splash, nebo jak se mluvilo. Splash 57 ukázal, jak je dobrý a proměnil point v náš prospěch. Hezky! A nic. Takže to by byl konec tohoto zápasu. Já se s vámi loučím s velkýma expama. Mějte se krásně a česík!
Walk, little walk, small talk.